Pane Černý, máte teploměr? Nechám před. Měřte mě to. Dobrý se, prosím, ale dobře, to bude studený, vole. Lídu, prostě, jak to prosím, kola jsem si ho zahřel, jak se zahřel kola, tak no, to je pěkně, to HBčko, ale... Přijdeš z toho koberce, který je malej, tady na tu pláň, jo, teďka nevíš co, jako jo. Ale už se to zažívá, už to vypadá dobře, jo. Ne, ale já, tak za to nemůžu jít zatáhnout, to nejde, nebo jede, ale až moc. Pojďte mě normálně do depa, já jdu z uličky. Jo. To začíná být grip. Tady jede Filip Pikal, tady ten stříbrnej, tak to je X-Ray T3 2011. To je Filip na PSM HB, no? To je mnohem modernější model, než mám já. Já mám rok 2006 a on má rok 2011. Štok? To Ačko vstupy, no? Pěkně mu to Filipovi jede. Držel vždycky 18 v ruce, teďka přesedl na desítky a pěkně mu to fičí. Dobrý zvuk to má. Tady jde Filip Buher. Ten tam má podle mě už 13,5, že by tam měl, nebo to tady 9,5 možná. Jo, to jede. Tak to mě to jede jak slimák. Jestli tam má 9,5 otevřenou na ostro, jako na klasický štok, tak to je jasný, že to tak musí jet. Si poslechni, jak to valí na té rovince. Ale je to takový podle mě neříditel. No, tak je to... Jdu za tebou. Ano, a... Teď právě jde Hodbozí z verzu z Jokomo. Marek Černý jde Filtix Club Stock Race. Zatím třeba plnohodnotný štokový regulátor. Musíme ho technicky dojet. A předjet. Ano, pneumatiku už si zvykli na asfaltový povrch. Teď jsem malem vzal do depa. Tyhle si zvědá na teplotu motoru. Pěkně to jede, ale... Wow. Příjemné pohybě zjistit. Tak bude, mi to jak nejede, jak to bude. Co to je? Co tam máš? Něco se zimí, nějaký štok z koberce. Já tam mám 17,5. To já taky asi nějaký špatný. Budeme za tím právě natáčet celý video, víš? Tak já jenom pro sebe. Trať už hotovou. No. S těma mustama ze vším a... Aha. No. Tém, tak přesto mám infra. Aha. A jak zajedeš, hele, už jede na D1. Infra přenášíš prostě do... Rumunský kamion vyjíždí na D1. A jde havarovat, aby zablokoval dálnici na dlouhou dobu. A aby se na světelné tabuli objevilo pozor, nehoda. Já mám, poslouchej, mám kamion, za něho mám trailer, který mám myslím 60 kol. A na něho vlastně najedu s tím bagrem. No, všechno ovládaný a vlastně ten, co ho táhne, tak ta Amerika zrovna má prostě systém, tanky, všechno prostě, klíny a všechno. Jo, rozumím, no, já vím, že tady máte rozdělený role. Ještě chvilku, to ještě tak nebude.
to, jak se to vůbec nabíje to rádio, ten vysílač. Nemohu, že? Úplně tady ten. To je úplně takový dunivej. Tak toto má lepší zvuk. Než tady ten, než ta Scania. Pozor, nehoda! Pozor! Chlapci jedou na D1 opět? Pět pro jiný návěz, dodržujte maximální povolenou rychlost 90 km za hodinu.